Obec Hněvošice je půvabná vesnice, která se může právem pyšnit v mnoha oblastech. Z toho důvodu byla vytvořena kniha, která mapuje dění ve zdejším prostředí od dávné minulosti až po současnost. Kniha byla uvedena zaslouženým slavnostním setkáním, na které přijali pozvání občané obce i další hosté. Pro obec Hněvošice je dneska opravdu velmi významný den, protože křtíme nebo uvádíme do života novou knihu o Hněvošicích, vlastně první, která mapuje celou historii od první zmínky roku 1349 až po současnost. Součástí slavnosti bylo kulturní vystoupení dětských tanečníků. Následoval sborový zpěv s hudebním doprovodem. Po vznášející atmosféru vneslo mezi hosty vystoupení chrámového sboru. Mikrofonu se poté ujal starosta obce a mimo jiné popřál doktoru Plačkovi již nyní s předstihem vše nejlepší k jeho významnému životnímu jubileu, které oslaví v příštím roce. Autory této knihy jsou paní doktorka Magda Plačková a pan doktor Vilém Plaček, autoři, kteří napsali už 14 knih a toto je jejich 15. Jsme nesmírně rádi, že před několika lety se ujali tohoto úkolu a vlastně pro Hněvošice tuto knihu připravili. Na vzniku se obětavě podíleli i další občané. V tištěné podobě se zájemcům otevřel pohled do všech obecních oblastí, vše je navíc doplněno černobílými i barevnými fotografiemi. Kniha má 450 stran, vyšla v 500 výtiscích a od dnešního dne ji můžeme prodávat a rozdávat svým občanům a ostatním lidem, kteří budou mít zájem o naši knihu. A myslím si, že je to velmi dobrý skutek, protože se, myslím, velice dobře zařadí mezi ty obce Hlučínska, které už tu knihu mají a v podstatě doplní ty informace o regionu Hlučínska, které tady je vždycky potřeba a stane se takovou další kamínkem v té mozaice těch knih a těch možností čerpat informace o celém regionu, nejen o těch jednotlivých obcích, ale o celém regionu, což se, myslím, zhodnotí hlavně pak budoucí generace. Následovalo symbolické skropení knihy a společný přípitek. Hosté přijali symbolické dárečky a samozřejmě i již mnohokrát zmiňovanou knihu. Kniha je významná i pro další generace a k zakoupení bude připravená nejen v samotné obci. Kniha samozřejmě bude k dispozici u nás na obecním úřadě v Hněvošicích. Knihu budeme také distribuovat do Hlučínského muzea a do infocentra v Kravařích, takže lidé i z ostatních vesnic budou mít možnost si tuto knihu zakoupit. Velké poděkování patří samozřejmě manželům Plačkovým. Bez nich by tato kniha nevznikla. Poděkování rovněž patří bývalému starostovi panu inženýru Daňkovi, který se velkou měrou podílel na tom, že tato kniha se začala psát a on byl vlastně u začátku vzniku této knihy. Poděkování rovněž patří paní inženýrce Hanzlíkové, která se v posledních letech věnovala sběru fotografií a článků do této knihy. No a samozřejmě všem anonymním přispívatelům, protože těch lidí je spousta a troufám si říct, že každý rodinný domek v Hněvošicích poskytl ať už fotografii, anebo nějakou vzpomínku, která se promítla do té konečné verze této knihy. Takže všem moc krát děkuji. Z Hněvošic, Radana Doležilová. Jste říkala. Děkujeme.